Ahoj, tady Radžníš, já vás vítám u milého výkladu na neděli. Mám tady připravené andělské kartičky a pak jsem ještě si pořídil andělské vykládací karty od Debbie Mellon a chodilo mi, že mám vzít ty balíčky oba sem a uvidíme, co nám tady vlastně vyjde. Milý výklad na neděli znamená, že si můžete tenhle ten výklad aplikovat na svůj víkend, vzít si z něj tu moudrost a tu moudrost žít, a nebo to brát jako takové čištění na neděli, jo? Že si očistíte nějaký svůj záměr. A je to taková chvilková meditace, setrvání v andělské energii. Záleží čistě na nějakém vašem pocitu, jo? Který z toho výkladu máte. Já jsem tady teď před natáčením rozlil svíčku. Možná byste mi mohli taky do komentářů napsat, jak nejlépe odstraňujete vosk u brusu, že to je moje velké téma a mně se ještě jako nepodařilo to vyřešit. Možná byste mi to mohli napsat, jak nejlépe odstranit vosk u brusu. Tak, milý výklad na neděli. No. Milý výklad na neděli pro mé odběratele. Ještě mi chodí míchat. Se máme spojit se světlem. Dobře, spojíme se se světlem. Můžeme se zahalit do světla. Tak, jo. Ani se mi teď nechce vykládat. jestli nám to nestačí, přátelé, naladit se na to světlo, zahalit se do něj a jsem v něm. Mně by to i stačilo, co vám? Zeptejte se svých andělů, je to na vás, když máte víru. No, a mně tam chodí, že to, co jsme teď udělali, to, že jsme se spojili s tím světlem, by mělo předcházet tomu, zeptejte se svých andělů. Že vlastně já se trošičku potřebuju těm andělům přiblížit, potřebuju se přiblížit na jejich vibraci. A co znamená, dát tomu nějakou úctu, jo? Nějaký formální rozměr tomu setkání s těmi anděly. A ne, že si budu míchat andělské karty, u toho budu, já nevím, si zapálím cigáro, nebo si dám skleničku vína, nebo já neříkám, že je to vždycky špatně, jo? Ale že to zeptejte se svých andělů, mi chodí na té první pozici jako, no dobře, zeptej se, ale taky trochu úcty, jo? Taky trochu úcty k těm bytostem. Jako co čekáš, že dostaneš za odpověď, když se ani jako nepokloníš a nakráčíš tam ve svém špinavém oblečení. Samozřejmě to není výtka třeba těm, kteří žijí na ulici, jestli mi rozumíte, ale pokud mám možnost projevit úctu v tom, že vytvořím příjemné prostředí, tak proč to neudělat? Konec konců pak tam člověk nejde vynucovat nějakou odpověď. Je to na vás. Je to na vás, jakou odpověď vy vlastně získáte. Buď získáte odpověď z pozice ega, anebo získáte skutečně odpověď od svých andělů. Když máte víru. Že je tam i potřeba mít tu víru. Že ještě dostanu jinou odpověď, když s těmi anděly budu ve spojení. Když to nebudu zpochybňovat. Ty anděly. A anděly můžu zpochybňovat nevědomně. To nemusí být, že tvrdíte, že anděle neexistují, ale to může být právě v těch drobnostech, které neděláte, když se jdete zeptat svých andělů. Takže to bílé světlo bude fajn. Rozmyslete si to. Zeptejte se svých andělů, ale rozmyslete si to. Je to skutečně otázka, kterou potřebuji nutně odpovědět. Je to otázka, která tak
je důležitá. Chodíme i mít víc úcty k těm andělům ve smyslu, že se s nimi radím o skutečně důležitých věcech. A ne, že si hledám nějaké alibi na tu věc, kterou chci rozhodnout. Ochotní lidé. Co když jsou kolem mě i ochotní lidé, kteří mi mohou odpovědět na mou otázku? Jo, co když zrovna tu odpověď, kterou hledám, má řešení v pozemské rovině? Proč se obracet na anděly s otázkou, na kterou mi může dát někdo tady odpověď? Protože já jenom nevím, nemám tu znalost, nemám to know-how, nevím jak. Proč se ptát andělu na to, jak uvařit čočkovou polévku, když se můžu podívat do kuchařky, anebo se zeptat kuchařky? Takhle je to jako myšleno. Jo. Takže zeptat se andělů, ale rozmyslet si také, na co se jdu ptát a jestli je to důležité a jestli nehledám odpověď ve špatné rovině. Míru milovné řešení. A chodí mi říct, že když budu v nižších vibracích, tak budu hledat spíš řešení, která mají něco rozhodnout. Ale co když řešením nemusí být vždy nějak zásadní? Co když to řešení může být, nech ty věci ještě teď bejt, nech ty věci ještě plynout, nezasahuj teď do dění. Ale já chci vědět, jak to dopadne. A nechej ještě univerzum pracovat. Jo, cítíte to, že to mírumilovné řešení nemusí být to, co zrovna chcete slyšet. Já si tady vytáhnu jednoho anděla, který nám řekne, kde nejčastěji chybujete. V jaké oblasti, když žádáte, tak nejčastěji vlastně sklouznete k tomu, o čem jsem tady hovořil. A chodí mi jednu oblast, kde se vám to daří docela dobře, jo? Kde chyby neděláte. Anděl parkování, zajímavý. A jednak mi ta karta říká, že když parkujete, tak vy si vzpomenete na toho anděla až ten moment. Že vlastně by se dalo říct, umístí si tuhle kartu do auta a myslí na to pořád, že je ten anděl parkování s tebou, nejenom když potřebuješ. Jo, že vlastně a mě u toho parkování chodí spíš než to parkování umístění. Jo, co když hledáte umístění pro sebe ve svém životě? Práci, někoho, kdo vám s něčím pomůže se zařadit do nějaké skupiny, jako v tom smyslu toho širšího parkování. Jo? Takže tam děláte nejčastěji chybu. A kde se vám to daří? Anděl romantiky. Tak umíte se odpoutat od výsledku hledání nějakého partnera. Mám pocit, že vás už trošičku procvičil i ten život. A když se ptám, co optimálního můžeme očekávat, anděl manifestace. Tak to je dobré, protože tady, když tohleto poladíte, tak se vám mnohem lépe začne ve vašem životě manifestovat. Takže nezapomeňte na jeden základní krok. Obalit se do světla, spojit se s andělskou energií, rozmyslet si, co chci, nežádat všechno a radit se s lidmi okolo a nehledat nějaké řešení, které je bombastické, ale které může být třeba velmi klidné. Tak takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.